Teďka se budu zabývat takzvaným názvoslovím kyselin. No a kyseliny se rozdělují, jeden ze způsobů rozdělení jsou takzvané bezkyslíkaté a kyslíkaté. Takže teďka začneme těmi bezkyslíkatými. Čili bezkyslíkaté kyseliny jsou ty, které neobsahují kyslík. To už mají samozřejmě v názvu. A typicky je to třeba příklad HCl. To je jedna z nejznámějších, máme ji taky v žaludku, to znamená opravdu asi se s ní jako kdyby, tak nějak máme, máte pojem, že nějak jako by existuje. No a teďka, jak můžeme tuto kyselinu pojmenovat? Kyselina vždycky obsahuje vodík, protože je schopná ho odštěpit v roztoku, nebo je schopná ho disociovat v roztoku. To znamená, tak poznáte většinu kyselin, mají nějaký vodík. No a teďka buď to, ji můžeme pojmenovat dvouslovným názvem, a to, které se skládá z podstatného jména a z přídavného jména. Podstatným jménem je kyselina a přídavné jméno se skládá z názvu prvku, vložíme tam potom písmeno O a koncovku bude mít vodíková. Tak od té teorie teda odskočím, jak to bude v praxi. Když tady mám to HCl, tak podstatným jménem bude slovo kyselina, to je vždycky, má tento vodík. A potom se jedná o chlor, to znamená vkládám podstatné jméno, název prvku chlor, vložím O a koncovku bude mít potom vodíková. Celým názvem tato kyselina se jmenuje kyselina chlorovodíková, chlorovodíková. Druhý způsob, jak pojmenovat tuto kyselinu, je tedy jenom jednoslovný, a to je tedy název prvku, vložíme zase to O a koncovka bude pouze vodík, takže to bude jedno podstatné jméno. No a tedy pro HCl můžeme tedy zkusit ten druhý název, a tedy začínáme názvem prvku chlor, vkládáme O a koncovkou bude vodík. Takže je to chlorovodík, chlorovodík. No a teď jaký je mezi tím rozdíl? Když jedna stejná formula, to znamená jeden stejný vzorec, můžeme pojmenovat jako kyselina chlorovodíková a chlorovodík. Je to jednoduché, tím, že vlastně ten chlorovodík je rozpustný ve vodě a ve vodě je až tedy v tom roztoku je schopen odštěpovat ten proton, neboli vodík H+, tak proto mu říkáme kyselina. Takže ve chvíli, kdy tomu řekneme kyselina chlorovodíková, je to roztok, nebo prostě je v kapalném stavu, je to roztok kyseliny. Naopak, když to bude v plynném stavu, plyn, tak tomu budeme říkat jen chlorovodík. Takže rozdíl tam skutečně je, ale ne v tom vzorci, ale v té formě. To znamená v roztoku nebo v plynu. Pojďme si to zkusit na těch dalších příkladech, které jsem si sem napsala. Tak, příklad číslo 1 je HF. Je to slabá kyselina a pojmenujeme ji oběma způsoby. Buď to jí řekneme, že je to kyselina fluorovodíková, kyselina fluorovodíková, anebo fluorovodík. To je první způsob. A druhý způsob. HCN. To je velmi jedovatá kyselina, stačí velmi málo a může dojít ke smrti u člověka. No a tato skupina je vlastně kyanidem a můžeme teda pojmenovat tuto kyselinu nebo tento plyn jako kyanovodík, nebo kyselina kyanovodíková. Raději napíšu, to znamená kyanovodík. Kyanovodík neboli kyselina kyanovodíková. No a teďka naopak. Máme napsáno bromovodík, to znamená prvkem je brom, vložené O a koncovka vodík, takže se to napíše, první píšeme vodík a poté ten prvek. Je to HBr a teď oxidační číslo samozřejmě v tom názvu neslyšíme. To je něco jiného, než jsme se učili teďka v minulých kapitolách. Tady většinou si musíte zapamatovat, že halogeny, čili 7A skupina, má oxidační číslo 1, minus 1. A naopak potom existují ještě další, což je tady ten další příklad. Kyselina selenovodíková. Není tak standardní v učebnicích, ale taktéž existuje. To znamená, kyselina selenovodíková je H2SE. To znamená, selen je ten prvek O a vodíková. Tady si tedy musíte zapamatovat, že selen je v 6A skupině, to znamená, má oxidační stav minus 2, stejně třeba jako kyslík. Jo? Čili vzorec kyseliny selenovodíkové je H2SE, zatímco bromovodík neboli kyselina bromovodíková má vzorec HBr.